Já si myslím, že nás bude čekat v nějakém horizontu kratším teda než těch 25 let nějaká zase další finanční krize, nebo ten trh, jak je dneska, ta spirála je hrozně vyšponovaná. Já si myslím, že to dlouhodobě nejde udržet. Samozřejmě celosvětové politické trendy, Čína, Spojené státy, Rusko, nikdo nemůže vědět, co koho napadne, jak se celá tato situace vyvine. Na druhou stranu já věřím v to, že ten chytrý český člověk si tady pořád jakoby udrží to, co jsme začali budovat, to znamená, jak jsem mluvil o té zkušenosti, o tom know-how. Myslím si, že i český člověk je schopen právě té transformace a dělat věci trošičku jinak, než jsme je dělali před 20 lety. A pokud se podíváme, co jsme dělali před 20 lety a kde jsme dneska, tak já věřím, že ta budoucnost je pozitivní a že za těch 25 let budeme stále, řekněme, tou bezpečnou, ekonomicky zdatnou zemí a že budeme atraktivní zaměstnavatel i pro další země. Ještě mě napadá jedna otázka. A když jsme mluvili o všech těch změnách, možná finanční, možná nějaká krize, kterou nikdo teďka nedokáže predikovat, jak dle tvýho názoru profesionála by se společnosti teď měly chovat v rámci toho, aby byli ten správný hospodář? Co je ta správná strategie teď do roku 2019-2020? A v tom, že nezaměstnanost máme stále nízkou, naše hranice jsou stále hodně neprostupné. A jak by se ty společnosti dle tvýho názoru měly chovat? Co je to zásadní? Samozřejmě záleží na strategii té společnosti. Pokud ta společnost má nějaký zdravý růst, v kterém chce pokračovat, tak moje doporučení je pokračovat v těch plánech té automatizace, pokračovat v plánech, jak si zaměstnance udržet, pracovat na, řekněme, tomu, čemu říkáme well-being, péče o zaměstnance, zatraktivňování těch benefitů, tak, aby si udrželi ty své stávající zaměstnance, protože pokud ta krize přijde, dříve či později je potřeba to ve zdraví ustát. A ten, kdo tu krizi přežije, tak na konci bude ještě silnější než předtím. Takže moje doporučení je pokračovat v těch dobrých trendech a v těch dobře nastavených akcích, které prostě plánujeme, a dříve nebo později, jestli něco přijde, tak to ustát.